Teď bychom se podívali na problematiku monetární politiky a otevřené ekonomiky, ale budeme řešit problematiku měnové expanze a fixního kurzu. Teď se vlastně podíváme jakoby na to, o co vlastně půjde. Ta měnová expanze bude mít úplně ten samý význam jako v tom flexibilním kurzu, akorát, že teď tu měnovou expanzi musíme nějakým způsobem navázat na fixní kurz. Takže půjdeme na to. Takže opět budeme vlastně předpokládat, že tady máme se Německo a tady budeme mít Českou republiku. Tak, opět budeme předpokládat takovou tu výchozí úroveň, kdy v obou dvou těch zemích bude úroková míra na úrovni 10%. Jo, to znamená zase úplně to samé, to znamená, když vlastně investuju 100 tadyhle v České republice, tak dostanu výnos 10%, to znamená 10 korun. Kdybych investoval 100 v Německu, tak dostanu výnos taky 10%, to znamená taky 10 korun. Takže je vidět, že vlastně ty úrokové míry jsou stejné. Jinak řečeno, ta domácí úroková míra se rovná té světové, té zahraniční úrokové míře. Tak, a teď v podstatě budeme muset vyřešit, co se stane, když dojde k měnové expanzi. Ano, teď budeme chvíli řešit jenom to, co se děje v České republice. Měnová expanze vlastně znamená, že tady máme tedy centrální banku a měnová expanze vlastně znamená, že centrální banka začne nakupovat cenné papíry. To znamená, najde nějaký subjekt, nějakého člověka, nějakého investora nebo nějakou banku, většinou to bývají hlavně ty banky, a začne vlastně od nich nakupovat cenné papíry. Prostě budeme předpokládat, že oni tady mají cenné papíry, takže ty cenné papíry vlastně od nich ta centrální banka nakoupí. No a pochopitelně jim za ně dá peníze. To znamená, že vlastně teď se jakoby do té ekonomiky, mezi ty banky, mezi ty lidi, dostali nové peníze. To znamená, v ekonomice je více peněz. Ano? Takže je více peněz v ekonomice. Co se ale stane, když je více peněz v ekonomice? Tak to má dopad právě na úrokovou míru. To v podstatě znamená, že zase, když si nakreslíme trh peněz, tak tady máme M, množství peněz v ekonomice, a tady je I, úroková míra. Tak, na tom trhu peněz to vypadá tak, že tady máme nějakou nabídku peněz, MS, ano, nabídka peněz MS, to je právě to množství peněz v ekonomice, a potom nějakou poptávku po penězích. A to znamená, že tady se v podstatě to protlo, to znamená, na tom trhu peněz vycházíme z nějaké rovnováhy, kdy nabídka peněz se rovná poptávce po penězích, to znamená z tohoto bodu, a úroková míra je tady na úrovni I1, to znamená 10%, což je vlastně těch 10%, to je to samé. Tak, teď ale došlo k tomu, že v ekonomice je najednou více peněz. Co to znamená, že to MS1, tahle ta čára, se posune sem, protože těch peněz je tam teď víc. Tadyhle to množství peněz se zvýší sem, to znamená, je tam víc peněz. To znamená MS2. Vidíme ale, že se teda tím pádem změnila úroková míra, to znamená, úroková míra klesla na I2, to znamená, řekněme, na 5%. To znamená, už není I1, ale I2. To znamená 5%. Když je ale teď 5%, tak co to vlastně znamená? Že když tady investuju 100, tak dostanu 10% výnos, to znamená 10 korun. Když tady investuju 100, tak dostanu výnos jenom 5%, to znamená jenom 5 korun. Co to teda znamená? No, že tady dostanu větší výnos, to znamená, že v České republice je právě nižší úroková míra, to znamená, z těch peněz se tady dostávají jakoby nižší výnosy. No a to znamená, že tady vlastně ten člověk, co investoval tady v České republice, bude teď chtít investovat sem, protože tady je vyšší úroková míra, 10%, tady je jenom 5%. Takže bude chtít ty prachy převést do Německa. Co to ale znamená? No, to znamená, že ten člověk, má co? Má koruny. Protože je v České republice. Ale on, aby mohl investovat do Německa, tak potřebuje tu měnu, kterou se platí v Německu. A v Německu se platí eurama. Takže on vlastně, ten člověk má koruny a potřebuje eura. Jinak řečeno, on vlastně ty koruny nabídne, protože chce si je vyměnit za eura. To znamená, ty koruny, které teď má, těch se chce zbavit a chce za to dostat eura. To znamená, ty koruny nabídne někomu. Co to vlastně ale znamená?
Takže výsledkem teda bude, že nabídne koruny. Jo? Tak, a teď jde o to, jak to jakoby znázornit graficky. My jsme, pozor na to, jsme ve fixním kurzu. Co to znamená? My, když jsme si vysvětlovali fixní kurz, tak jsme vlastně říkali, že tady na té ose nanášíme T, to znamená čas, a tady je právě jakoby nějaký ten kurz, jo? To znamená kč lomeno eura. Jo, kde se bavíme o korunách a eurech, jo? Tak máme kurz kč lomeno eura. Ale říkali jsme, že vlastně ten fixní kurz funguje tak, že tady máme nějaký ten kurz, má 30 korun za euro, a že to je vlastně jako ten kurz, který se ta centrální banka snaží v té ekonomice držet. Říká se tomu takzvaná centrální parita. Jo? A k tomu kurzu jsou ale ještě stanoveny takový dvě pásma. My jsme si říkali většinou, jo, že ty pásma jsou minus 10% a plus 10%. To znamená minus 10% je 27, jo? 30 minus 10%, tak 10% ze 30 je 3, takže 30 minus 3 je 27 a 30 plus 10%, to znamená 10% ze 30 je 3, to znamená 30 plus 10% je, jak řečeno, 30 plus 3 je 33. Jo? A to jsou vlastně takový pásma. Jo? Tyhle ty pásma, ty jsme si prostě vysvětlovali, jo, v tom fixním kurzu. Jo? Když jsme ho brali samostatně. A my tady předpokládáme, že vlastně vycházíme tady z toho bodu. A teď najednou někdo začne nabízet koruny. Teď je otázka, co se stane. Kam se budeme posouvat? Sem? Nebo sem? Co se vůbec bude dít? My jsme si vždycky říkali u toho fixního kurzu, že tady z tohoto nepoznáme. To znamená, my jsme si vždycky kreslili takový pomocný graf. Jo? Ten graf by tady jakoby správně být neměl, jo? On je to jenom pomocný graf. Co se vlastně stane? Ten graf, který si teď nakreslíme, je právě ten graf, který se používá u toho druhého kurzu, u toho druhého režimu, to znamená u toho flexibilního. Jo? My jsme ale ve fixním, jo? Znamená ten graf jako by tady správně jako by úplně být neměl, jenže problém je, že když tadyhle vám někdo řekne v tomto grafu, že někdo začne nabízet koruny, co se stane, tak to tadyhle z toho grafu nepoznáte. Jo? Tak proto je dobrý si ten pomocný přece jenom nakreslit, to znamená, tady máme DKČ, to znamená poptávka po korunách, tady SKČ, nabídka korun, tady máme zase ten kurz kč lomeno eura, tak a tady máme kč, jo, na této ose, množství korun a tady máme ten kurz. Tak, tady vznikne rovnováha tam, kde se poptávka po korunách protne s nabídkou korun a tady ta rovnováha znamená kurz 30 korun za euro, což je ten bod, jo, 30 korun za euro. A teď my víme, že tenhle člověk má koruny, jo, protože je v České republice, ale chce investovat peníze do Německa, protože tam má tu vyšší úrokovou míru a dostane vyšší výnos, že jo. Jo, tím pádem on vlastně jakoby má koruny, ale potřebuje, aby mohl investovat do Německa eura, to znamená koruny nabídne. Jo, chce se jich zbavit, taky nabídne. A nás právě zajímá, co se s těma korunama děje, jo, v tomto grafu. Tady nás nezajímají eura, jenom to, co se děje s korunama. To znamená, on nabídne koruny. Takže vlastně jakoby tato nabídka SKČ1 se zvýší. Jo, to znamená, posune se sem na SKČ2. Tak. A co se stalo s kurzem? Ten vlastně šel tímhle směrem, to znamená například na 32 korun. Jo, za euro. Jo, zase připomínám, nezapomenout na to, že tady na té ose je to prostě vždycky v obráceně. Jo? Větší číslo, menší, ještě menší. 30, 32, 29, 28, 27 a tak dále. Jo? Tak, takže tady máme 32 korun za euro. To znamená, že se vlastně šoupeme tímhle směrem, že jo? Jo? Směrem ke 33. Jo? Když máme ze 30 na 32, tak to znamená tímhle směrem. Ze 30 ke 33. Jo? Tímhle. Skončíme někde tady, to znamená tadyhle na těch 32, jako tady. Jo? A teď právě přijde to, že ta centrální banka, jak jsme vlastně v tom fixním kurzu, tak ona si vlastně říká, že tohle se jí nelíbí, že jo? Jak se to takhle pohybuje z 30 na 32. My jsme si už u toho fixního kurzu říkali, že vlastně když se to takhle pohybuje, že tomu se říká takzvaný tlak na devalvaci. Jo? Tlak na devalvaci, když se to pohybuje tím směrem. Jo, a ta centrální banka to pochopitelně chce ten kurz zase vrátit zpátky. Jak ona to udělá? No, udělá to tak, že ta centrální banka otevře tadyhle svůj trezor, kde má prachy, jo, z toho trezoru vyndá eura a ty eura bude chtít vyměnit na tomhletom trhu
jo, prakticky na tom kurzu, nebo jo, tady si to teda znázorníme za chvíli, bude chtít prostě ty eura vyměnit za koruny. Jo? To znamená, chce ty eura vyměnit za koruny. Co to teda znamená? Co se zase děje s korunama? To je to, co nás zajímá, jo? Co se děje s korunama, ne co se děje s eurama. Ona teda vyndala z trezoru eura a chce vyměnit za koruny. To znamená, ona poptává koruny. Jo? Takže když začne poptávat koruny, no tak poptávka se zvýší. Jo? Z DKČ1 na DKČ2. Jo, bude centrální banka, když začala poptávat koruny, takže poptávka pojde nahoru. No a vidíme, že skončíme zase na 30. Jo, to znamená tady odsaď se zase stáhne zpátky. Jo, jenže, co se ještě stalo? No, stalo se vlastně to, že ta centrální banka vyndala z toho trezoru eura, ty eura někomu dala, jo, a nechala se vyměnit za koruny. To znamená, ty koruny vlastně se přesunuly teď tady do toho trezoru. Jo, protože vlastně, ještě jednou, centrální banka vyndala z trezoru eura, ty eura někomu dala a ten komu ty eura dala, té centrální bance vyměnil za koruny ty eura. Takže centrální banka ty má ty koruny a ty si přesune tadyhle do trezoru. Co se teda stalo? Právě tady na tom trhu se zase snížilo množství peněz v ekonomice, jo, protože ty koruny se stáhly do toho trezoru. Jo, takže snížení peněz, nebo snížení množství peněz, jo, v ekonomice. Jo, prostě v ekonomice je teď méně peněz. Co to ale znamená? Protože tato MS, ta nabídka, jak se takhle vlastně zvýšilo to množství peněz v ekonomice, co jsme měli tadyhle, tak se zase začne šoupat zpátky, protože se to množství zase sníží a zase skončíme tady. Takže úroková míra půjde opět na 10%, takže ne I2 5%, ale úroková míra se vrátí zpátky na I1 na těch 10%. Jo, to je tohleto. Jo? Takže takže vidíme, že úroková míra je v podstatě stejná. Jo? A vidíme, že ono se prakticky vůbec nic nestalo. Jo? Protože ta úroková míra se v podstatě hned zase vrátila na tu svoji výchozí úroveň. Jo? Když si vezmete, že tohle proběhne hodně rychle, jo? Tak vlastně ta centrální banka, co ona udělala? Ona vlastně provedla tu měnovou expanzi. Jo? To znamená, že vlastně dala ty peníze do té ekonomiky, to znamená, bylo víc peněz v té ekonomice, z MS1 jsme se šoupli na MS2, snížila se úroková míra, to začne hýbat tím kapitálem, že jo, ty lidi chtějí teda jít jakoby za tou vyšší úrokovou mírou, no a to znamená, že si ty koruny začnou měnit za eura, to znamená, začnou nabízet koruny, že jo, takže zvýší nabídku korun, jo, původně jsme byli tady, teď se zvýšila nabídka korun, tady jsem teda, jo, nabídka se šoupla tady odsaď sem. Tím pádem došlo k posunu z 30 na 32, my jsme to zachytili v tomhletom grafu, jo, jak říkám, tohle je jenom pomocný graf, jo. Bez toho bychom prostě nepoznali, co se tady děje, jo, takže tohleto je jenom pomocný graf, jo, tohleto je ten hlavní graf, ten, co tady máme mít, jo. Takže ze 30, jo, jsme šli na 32, protože se zvýšila ta nabídka, ze 30 na 32. To se ale nelíbí centrální bance, protože ta chce ten kurz vlastně držet na té fixní úrovni, na té takzvané centrální paritě, to je těch 30 korun za euro, to je ten hlavní kurz, centrální parita. No a tak centrální banka vlastně vyndá z trezoru eura, nabídne je na tom trhu a poptává místo nich koruny. Jo? Takže tu poptávku zase tady zachycujeme jenom to, co se děje s korunama, to znamená poptávka po korunách vzroste. Tím pádem se dostaneme zase zpátky na 30, to znamená tady odsaď zpátky na 30. Jo, ale teď ještě musíme vybrat v úvahu to, že ta centrální banka, jak vlastně poptává ty koruny, tak vlastně ty koruny se jakoby stahuje k sobě tady do toho trezoru, jo, který je právě v té centrální bance, takže ona vlastně jakoby stáhne ty peníze, to znamená v ekonomice najednou zase míň peněz, jo, to množství peněz zase sníží zpátky, takže zase skončíme na 10%, jo, a vidíme, že v podstatě zase je to stejné jako na začátku, 10%. Jo, takže vidíte, že v podstatě jakoby ta měnová expanze v tom fixním kurzu je absolutně neúčinná, jo, protože ono se prostě vůbec nic nestalo. Jo, ta centrální banka tady prováděla nějakou monetární expanzi, to se většinou dělá, respektive to ta centrální banka dělá, aby tu ekonomiku nějakým způsobem podpořila, aby došlo ke zvýšení produktu. Jo, jenže tady vidíme, že vlastně ona chtěla podpořit tu ekonomiku, proto udělala
měnovou expanzi, jenže protože v té ekonomice je fixní kurz, jo, tak vlastně celý ten proces vedl nakonec k tomu, že ta expanze vlastně se jakoby vyrušila, protože to množství peněz se nakonec zase snížilo díky tomu fixnímu kurzu. No a tím pádem úroková míra je zase úplně stejná. Jo? Takže se vlastně vůbec nic nestalo prakticky. Jo? Ve výsledku to má produkt vlastně nebyl žádným způsobem ovlivněn, produkt se vůbec nezměnil. Jo? Takže můžeme říct, že měnová expanze ve fixním kurzu je neúčinná. Jo? Je neúčinná. Jo? Můžete to vlastně srovnat, že jo, s tou monetární expanzí v tom flexibilním kurzu, kde byla účinná, tak teď měnová expanze ve fixním kurzu je neúčinná. Ano? Ještě jednou připomenu, tohle je skutečně jenom pomocný graf. Jo? Ten by tady jakoby v úvozovkách neměl správně být, ale tady toho grafu my prostě nepoznáme, kam se šoupeme, jestli sem nebo sem. Jo? Proto si tady kreslíme ten graf, který je tady jenom pomocný. Jo? To znamená, když ho budete prostě někde kreslit, jo, tak prostě dát najevo, jo, tohle je jenom pomocný graf, jo, nic víc. Jo. Tohle je ten hlavní graf. Jo. Na ten nesmíte zapomenout. Jo. Tak. Takže to v podstatě byla teda měnová expanze ve fixním kurzu, která je teda absolutně neúčinná. Jo. Vůbec to v té ekonomice se vlastně nějak neprojevilo na produktu. Jo. S produktem to prostě ani nehlo. Takže je neúčinná, ano. Takže měnová expanze ve fixním kurzu je tedy neúčinná.